Palachovo náměstí se promění. Na svém jednání schválila jeho revitalizaci Rada hlavního města. Rekonstruovat se bude podle návrhu architekta Václava Králíčka. Návrh je sice starý už 16 let. Architekt ho ale na žádost města v roce 2016 aktualizoval. Nicméně se museli udělat úpravy už i kvůli požadavkům Rudolfy na Umprumky a Filozofické fakulty, které by to náměstí chtěli v budoucnu i využívat, nikoli mít uprostřed nějaký stožár. Poté, co se mi povedlo domluvit se s majiteli garáže, abychom mohli provozovat úpravy tohoto území, tak jsme ještě potřebovali vybrat zhotovitele. Schválením tisku se tak rekonstrukce náměstí posunula do další fáze. A ten projekt je rozdělen na tři etapy. Teďka v té první etapě se vlastně bude řešit jenom to prostranství uvnitř. Upravovat by se měl i tento betonový výdech, patřící k parkovišti pod náměstím. Ty výduchy se posunou, změní se, to znamená, že prostě není to památkově chráněné, že by teda to tam muselo být zachováno. S majiteli těch garáží byla domluva taková, že se maximálně bude respektovat ten provoz, nicméně oni nám umožní, aby ty výduchy byly kultivované. V druhé etapě se bude rekonstruovat tramvajová trať a ve třetí se budou opravovat přilehlé ulice. Rekonstrukce Palachova náměstí by měla začít v roce 2020 a měla by vyjít zhruba na 150 milionů korun. Lukáš Kubát, Televize Praha.